moje střední byla poměrně divoká. Takové moje základní heslo bylo užívat si, a tak jsem se snažil vyzkoušet všechno, co může teenager v té době vyzkoušet. Snažil jsem si užívat, jak to jenom šlo. Taky jsem byl, asi bych dneska řekl, závislý na hrách a taky na pornu. V té době pro mě byli nejdůležitější kamarádi a to, co si mysleli oni. Díky tomu jsem se choval doma velmi špatně, protože moji rodiče si většinou mysleli něco jiného. S partou kamarádů jsme začali jezdit na horských kolech, tak to bylo něco, co mě hodně bavilo, co mě hodně chytlo. Jezdili jsme v lesích a skákali jsme a dělali jsme všechno možné. A jednou jsem taky šel vyzkoušet vlastně jeden takový nový skok a úplně se to nepodařilo. Místo, abych vlastně letěl přes takovou vyhloubenou díru, přes kterou jsem měl letět, tak jsem narazil do jejího kraje, praštil jsem se do krku řídkama. Věděl jsem, že je asi něco špatně, plival jsem krev, ale zároveň jsem byl schopný normálně fungovat. A tak jsem nasedl na kolo a jel jsem na kole domů, potom do nemocnice. A tam se doktor podíval do krku a zjistil, že ho mám vlastně na 3 kusy a řekl, že mě okamžitě musí operovat. A v tu chvíli mi došlo, že to je fakt průšvih. Tak jsem se začal modlit, protože to bylo tak asi jediné, co mi v tu chvíli zbývalo. Po té modlitbě jsem získal takový zvláštní klid. Nějakým způsobem jsem získal pocit, že to ještě není konec mého příběhu. Na sále jsem strávil několik hodin. Po tom, co jsem se probral z narkózy, tak za mnou přišli doktoři a řekli, že operace byla z větší části úspěšná, ale že bohužel nebyli schopni to udělat tak, abych mohl ještě někdy mluvit. Že moje hlasivky byly utržené a zdeformované. A tak jsem seděl na nemocniční posteli a přemýšlel jsem, jaké to bude žít bez možnosti znova mluvit. A v tu chvíli jsem šáhnul po telefonu a našel jsem tam SMS-ku. Ani nevím, kdo mi ji napsal, ale byla tam jedna věta z Bible, která říkala: neumřu, budu žít a budu mluvit o tom, co Bůh dělal v mém životě. A několik týdnů po operaci jsem začal mluvit. Zněl jsem sice jako postava ze Star Wars jménem Darth Vader, ale mluvil jsem. A když jsem potom začal mluvit, tak to pro mě ještě znamenalo něco víc, protože jsem to bral tak, že nejenom, že mě Bůh dal novou šanci, ale taky, že chce, abych o něm nějakým způsobem mluvil a abych nějakým způsobem ho následoval. A tak Bůh začal skutečně měnit můj život ve spoustě věcí. Začal mě měnit v tom, jak se chovám ve vztazích a zvlášť doma v rodině. Začal mě měnit taky v tom, jak nakládám se svým časem a v mém návyku nebo závislosti na pornografii. Bůh mi dal novou radost do života a nějaké vědomí toho, že to, že tady jsem, má nějaký smysl a že můj život má nějakou hodnotu. Ježíš je pro mě někdo, s kým můžu mít blízký vztah. Je pro mě někdo, kdo mě zachránil a to nejenom jednou.